bullseye. Nazdar lidi, já jsem Hofi a já vás vítám u mého třetího let's play ze hry Shakes and Fidget. Jsme na Baby 2011, kdy jsem udělal velký pokrok. Tady jsem dal asi 3 podzemka. No a tady to asi teďka nepadne. Tady nějaký item, který vyhodím. Počkat. To je lepší a tím pádem tohle to budu moct hodit do vécka, takže bezva. Bezva. Tak. Co to je? Yes! Na mága. Ten tady podle mě pik nemá. Takže tam dáme. Vylepšíme se a zkusíme párkrát nějaký to podzemko. Tak, a jdeme na podzemko. Ale toho asi nedáme. Tak, to byl velký kritik. To není možný. No. Pojď. No, to mi dá zase na tu jednu ránu. No, tak toho asi nedáme. Jako asi zkusit větší, asi velká kravina. Trošku mu beru, ale nic extra. Toho ještě chvíli dávat nebudeme. Tak nic, tady nic nepadlo. A jinak zítra nebo dneska máme cechovní podzemí. Takže možná to natočím, ale nevím. Uvidím. Arénku jsem si dal. Já se ani někomu do zbrojí, jestli tam něco není. Ach jo. Já jsem blbej. Ježišmarja, to musí stát na mě. No, tady jdeme na další účet na S12, kde máme Shakesman na 007. Cechu. Jo. Nic moc. Prodám. A tady nic. A tady máme jenom nějaký elíky, které si kupovat asi nebudu. Ne. Pošta, co máme někde v poště. Jsem jenom někde zautočil. Tady máme 2 houby a docela dost goldu, takže se tady vylepším. Inteligence, trošku štěstí. Jinak tady jsem dal toho jedovatýho draka, ale králosaura asi nedám, takže to nebudu zkoušet a jdu na nakaženého medvěda brtníka. Ten by mohl padnout. Poslední houba. No, ale nepadne. To by mě nemohl dát ani jeden kritik, musel bych začít a já mu dal aspoň 2 kritiky. Takže tady dáme arénu proti 101. Dali jsme to. Krása. Jinak tady jsem už hodně lepší pozice, už jsem na pozici 4345, takže tady si to pozměním a dám to, já to dám přesně. Tak. OK, a tohle už to by to bylo asi všechno. Já si to ještě vylepším teda z ty staty. A jdeme na S25. Máme něco v celku. Jo, připravíme se.
Tak tady je přistoupila nějaká 50 nová, to se nevšiml. To je dobrý. Já tady mám hodně goldů, takže by mohlo něco padnout. Nic. Co je to prostě? Inteligence, tak to ne. Tady na inteligenci, to se mi fakt dohodí. Už si tady zkusím taky trošku vylepšit to štěstí. Koho tady? To vyzkoušíme, to je 50. To je nějaká 48. Tohle je 46. Tak budeme chodit do toho lupiče. Tak nepad. Jinak jsem v novém cechu Unity. Přestoupil jsem teda z toho Aragonového cechu. Je lak. Nope. Zrovna když natáčím. Tak dobrý. A teď si dám arénu. Dobrý. Teď jsme si něco lepší. A teďka ty S23 kouzelný lovec. Bez cechu teda. A puště. A sakra. To je nějaký pozvánky. Ale kdyby se mě to načetlo, tak by to bylo lepší. Tak. Co pak? To je zase. Lepší než nic. Počkej, co bylo tohle? Aha. Tak to je fakt hodně dobrý. Má hodně dobrý album. Jinak tady jsem protáčel, asi jsem dal asi 2 houby a zjistil jsem, že já si na ten svůj level mám asi hodně dobrý look, protože mi tady padaly. Sice na obratnost mi tady padaly, ale všechno bylo o hodně horší, což jsem jako nechápal. No tak dobře, no. Ještě do čaráku. Krása. Ty logo, super, no. Ježiši, to je fail. Fail a fail. Tak toho ementála si nedám. Jo. No. Pojď. Sakra, mě musel dát prostě. To mě fakt naštvalo. Tak si dáme aspoň té arénu ještě, kterou jsme dali. Vrhneme se na poslední účet, já se komu nahrávám 8 minut, tak to není špatný. Ty boty. No, to jsou lepší, aspoň budou mít nějaký goldy za to, že to prodám. Aha, 3. Nechci až vylepšovat, tak se kouknu. Ne. A ne. No tam, to je škoda. To je za houbičku a toto si nekoupím, koupím si tady elík na sílu. Si tady pořádně vylepším a zkusíme tu smrtku. Aha. To asi nepadne. Jednu houbičku se tady nechám pro štěstí. Tak dáme arénku. D jako tasínu.
Dal jsem to. Zdarova 2, jo. Aha, nevyloučili z cechu. Prečo neútočil? Prečo si neútočil? To bylo to asi, jak jsem tady vůbec nehrál tu jednu chvíli. No to je jedno. Já se s vámi pro tento let's play rozloučím, doufám, že se vám líbil a pokud ano, rozhodně dejte like, budu za to moc rád a uvidíme se u dalšího let's play, tak čus.